Čištění uší samozřejmě, že jo, podpaždí, zákulisí. Se všeho, to je univerzální. Na tom se samozřejmě opalují. Vyndej to, není ani fóry. Pozor, rozestupte se, to je potřeba hodně místa. Ty vole. Hasky. To je brněnský XXL tohle. Proto jsem motorkář, že se nemusíš umajovat tolik. To je kvalitní černohorský vrut, který byl až tady po tu hlavičku v hinkové zadní pneumatice. Úžasná práce. Píšou díra do 6 mm. A toto bych řekl, že je větší díra než 6 mm. Ano, to je 6 metrů. To ne, to je 6 kilometrů. Myslíš? Sice je to dneska od jedny, teďka v tuhle chvíli asi 30 kilometrů. Tak já bych teda považoval konečně tenhle ten vejlet za zahájený. To si řekl hezky, no čo? Ale nás 13 a motorek 9. Jestli pak se ty lidi z toho stihli dostat ven, ne? Never more.
tak to bylo se. Je dobit! To je maze. To je masec, to je masec.